Do Newsgateu dnes přijala pozvání ředitelka Bydly Finance paní Martina Malečková-Pařízková, se kterou si budu povídat o družstevním bydlení, které se dnes stále více dostává znovu do popředí. A to hlavně z toho důvodu, že své vlastní bydlení, vysněné bydlení, vlastně můžete získat, aniž byste se upsali jakémukoliv hypotečnímu úvěru. Já vás vítám v Newsgateu, dobrý den. Zdravím, děkuji za pozvání a přeju hezký den všem. Jak dnes družstevní bydlení vlastně funguje a jaké jsou jeho nejlepší výhody? Je určitě potřeba se podívat i do historie družstevního bydlení, protože družstevní bydlení v České republice má velmi hluboké kořeny. V podstatě už v 19. století. Česká republika hodně podporovala družstevní výstavbu. Největší boom byl v 50. letech a 80. letech, kdy plynuly spousta finančních prostředků do družstevní výstavby. V 90. letech, kdy samozřejmě došlo ke změně politické situace po listopadu 1989, se i to družstevní bydlení muselo trošku přizpůsobit legislativě, hospodářským podmínkám vlastně v České republice v té době. To znamená, vznikaly zákony třeba o transformaci bytových družstev, vznikal zákon o vlastnictví bytů, takže i ty družstva se musely trošku přiblížit vlastně těmto legislativním změnám a hospodářským. To znamená, členové družstva mohli požádat o převod do osobního vlastnictví, což tenkrát nebylo umožněno. A vlastně vznikl takový útlum v tom družstevním bydlení. V 90. letech a samozřejmě i následně později docházelo hodně k privatizacím, to znamená k dnešnímu dni hlavně ty družstva fungují jako taký správce družstevního bydlení nebo respektive toho majetku. V dnešní době ještě pořád je přes 8 tisíc družstev, které existují. A ty družstva v podstatě se chovají jako korporace, to znamená obchodní společnost. Má určitá pravidla, má schválené stanovy, podle kterých ta družstva fungují. Z hlediska atraktivity je to samozřejmě alternativa k běžnému hypotečnímu úvěru. Jak tedy konkrétně funguje družstevní bydlení? Na trhu existují vlastně dvě formy družstevního bydlení. První známe developerskou výstavbu, to znamená developerské společnosti staví bytové domy na jednom place, kde umožňují i část nebo třeba i celek jako družstevní bydlení. Naše bydlidružstva fungují tak, že my nekupujeme nebo nestavíme družstevní výstavbu, ale kupujeme přímo pro naše členy družstva nebo respektive zájemce o členství přímo konkrétní jím vybranou nemovitost, může to být rodinný dům, bytová jednotka, ateliér. Takže pardon, je to tak, že já jako klient, mně se zalíbí nějaký byt, nemám možnost získat hypotéku, dojdu do bydly a zeptám se, mohli byste pro mě ten byteček koupit a může se stát vaším družstevníkem, takhle to může fungovat? Může to fungovat i tímto způsobem, není to samozřejmě určené pro klienty, kteří úplně nedosáhnou na hypotéku. Máme spousty klientů z řad podnikatelů, zaměstnanců, jsou to různí cizinci, různí žadatelé, ta škála těch klientů toho našeho družstevního bydlení je opravdu velká, ale je to tak, ten klient přijde, řekne, mám zde vybranou nemovitost, pokud splní podmínky pro vstup, to znamená, musí mít minimálně 20% z vlastních zdrojů, zaplatí nějaký základní členský vklad, který je určený stanovami a samozřejmě je schopen platit nájem, tak my ho vezmeme do družstva a naše bydlidružstvo tu nemovitost koupí do družstevního vlastnictví. Ten klient se stává členem družstva, splácí nájem, jeho součástí je vlastně i úmor dluhu, protože ty nemovitosti jsou financovány prostřednictvím bankovního financování. A v momentě, kdy klient splatí svoji anuitu, tak je mu ta nemovitost bezúplatně převáděná do osobního vlastnictví. Uh-huh. Jde i dříve uskutečnit ten převod do osobního vlastnictví? Samozřejmě lze za podmínek, které jsou dány stanovami. To znamená, ten klient musí splnit veškeré podmínky, to znamená zejména splatit anuitu. A je to podle termínu, které jsou určeny družstvem, vždycky na jaře a na podzim převádíme do osobního vlastnictví. Ale podmínkou samozřejmě je splacení veškerých závazků vůči družstvu, to znamená i vůči financující bance. Mohou se členy družstva stát ostatní členové domácnosti? Je možné družstevní podíl vlastně nabít do podílového spoluvlastnictví. My jsme připraveni vlastně financovat až 4 členy domácnosti. Nicméně z praxe to není našimi klienty využíváno. Většinou se jedná, že třeba partner, partnerka, samozřejmě společné
jmění manželů a podobně. Ale mohou nabít až 4 spoluvlastníci ten družstevní podíl. Mm-hmm. Jaké mají členové záruky, že o byt nepřijdou? Pokud klient platí řádně nájem, tak se nemusí o nic bát. Stručná odpověď a velmi jasná. Potom mě určitě bude zajímat otázka, jaké kritéria při výběru té nemovitosti by měli žadatelé hlavně sledovat, co je jakoby priorita, co je důležité. Ten náš produkt družstevního bydlení se jmenuje Bydli ve svém. My tím vlastně naznačujeme, že je to vlastně klientová nemovitost, to znamená i klient při výběru té vhodné nemovitosti pro své vysněné bydlení by měl postupovat, jako když kupuje nemovitost do osobního vlastnictví. To znamená, určitě by měl posoudit nějaký technický stav, jaké jsou třeba poměry. Prostě jako kdybyste si kupovala nemovitost do osobního vlastnictví, akorát, že tu nemovitost pak nekoupí ten klient, ale koupí družstvo pro svého klienta, pro člena toho bytového družstva. My samozřejmě zpracováváme ocenění té nemovitosti, kde jsme schopni, nebo ten odhad, se který pro nás to ocenění dělá, samozřejmě podchytit určité záležitosti, ať už právního charakteru, jestli ta nemovitost není právně závadná. Samozřejmě ten technický stav, pokud se týká skrytých vad, tak to ten znalec nebo odhad se samozřejmě na první dojem nebo na první návštěvu té nemovitosti není schopen odhalit. Nicméně toto vlastně, aspoň ten odhad, je určitá záruka, že klient nekoupí zajíce v pytli. Mm-hmm. Teď se nabízí i otázka, pokud člen ten byt, jak jste říká, vybírá sám, je možné, že se ho může pak zrekonstruovat? Tak zcela určitě. Klient se k tomu chová jako k vlastnímu bydlení, jako kdyby měl to nemovitost osobním vlastnictví. Tam je jenom akorát potřeba si dát pozor, jak velkého rozsahu ta rekonstrukce je. Pokud se bude týkat rekonstrukce čistě, výměna podlahy, výměna kuchyňské linky, tak samozřejmě potřeba požádat bytové družstvo o souhlas. Pokud se týká jako většího rozsahu, jakože už jsme i řešili třeba přístavbu k rodinnému domu, tak samozřejmě tím, že ta nemovitost je v zástavě hypoteční banky nebo banky financující, ne hypoteční banky, ale financující banky, tak určitě je potřeba k tomu mít souhlas zástavního věřitele, to znamená banky. My žádáme po klientovi, ať nám udělá zhruba náčrt, nebo samozřejmě pokud je to velká rekonstrukce, tak má projektovou dokumentaci, která většinou je potřeba i mít potvrzeno od stavebního úřadu. Takže to nám dá klient k dispozici a my samozřejmě toto skonzultujeme s bankou a pokud banka vidí, že nedochází nějakým způsobem k omezení splácení, tak samozřejmě nemá problém ten souhlas nevydat. A jak je to s pronájmem? Může člen družstva byt pronajímat dál? Ten náš klient už je vlastně v nájmu, to znamená, on tu nemovitost podnajímá. Financující banka, zástavní věřitel, je potřeba, aby eventuálně ten podnájem byl sjednán na dobu určitou 1 roku, samozřejmě s možností prodloužení. Nicméně zcela určitě je potřeba mít souhlas od bytového družstva, abychom se nedostávali pak do nějakých nepříjemných situací, kdy nám píše třeba společenství vlastníků, že podnájemce je nepřizpůsobivý a my to pak musíme řešit za pomocí toho našeho člena družstva a eventuálně to jakoby řešit dál. Určitě jako neposuzujeme, komu podnajímá. Pro nás je důležité, aby ten podnájem byl na dobu určitou 1 roku a vlastně tak. Takže klient se s tím nakládá jako s vlastním bydlením. Bezvadný. A teď, když to shrneme, Bydli má kolik teď takových nemovitostí, třeba i v nabídce, nebo kolik má družstev? Celá určitě v rámci Bydli máme i developerskou divizi, která staví byty nebo rodinné domy. To znamená, jsme schopni nabídnout i naše nemovitosti v rámci Bydli koupy do družstevního bydlení. V současné chvíli chystáme i produkt na koupy nemovitosti ve výstavbě. To znamená, ne, že bychom šli tou cestou, že budeme dělat tu developerskou výstavbu, jako dělají velcí hráči na trhu. My vždycky jdeme cestou menších developerských projektů, ale jde spíš o to, že nechceme dělat tu družstevní výstavbu, ale že klient si může nemovitost koupit ve výstavbě, kdy vlastně se hradí kupní cena zálohově. To znamená, ne až po kolaudaci, ale třeba v rámci nějakých časových úseků při dokončenosti té nemovitosti klient musí hradit zálohy, tak na to chystáme nový produkt, protože to bylo velmi omezené, muselo se vždycky kupovat jenom to, co bylo skolaudované. A v dnešní době máme zhruba, nebo ne zhruba, ale máme ve správě 21 bytových družstev, máme zhruba 400 členů. A ta hodnota toho majetku, toho družstevního bydlení se odhaduje nebo je odhadnuta na 1,6 miliardy korun. To znamená,
Není to malé, je to velké. Náš cíl je v tom prostě pokračovat, protože v tom vidíme smysl. Teď třeba například proběhly členské schůze, kde se schvalovaly účetní závěrky a ty členové družstva opravdu mají o to družstevní bydlení zájem, chodí na tu členskou schůzi, když v omezeném počtu, a samozřejmě jsou rádi, že prostě to funguje tak, jak má, a to je důležité, že my se k tomu opravdu chováme s péčí řádného hospodáře, že to jsou opravdu samostatné subjekty, které mají nějaká pravidla podle zákona o obchodních korporacích. Má to nějaké stanovy, opravdu tam musíme postupovat s péčí řádného hospodáře. Pokud prostě člen družstva nezaplatí dvakrát nájem, musíme konat, vyloučit člena a nesmíme tím ohrozit ty ostatní členy toho bytového družstva. Ještě mě napadá poslední otázka. Jak je to při dnešní vlastně rychlosti stoupání úrokových sazeb? Dnes se znova nabýšily, hypotéky dál zdražují. V tomto případě je ta splátka nebo v rámci toho nájmu nějak fixovaná? Naše bankovní financování, které používáme vlastně na koupi družstevního bydlení, má samozřejmě nějaké fixace, to znamená, máme sazby zafixovány na určité období 5 let a my garantujeme i ten nájem. To znamená, i když dochází k velkému navýšení sazeb, což předpokládám, že ještě dojde, protože Česká národní banka avizuje, že bude ještě zvyšovat základní úrokovou sazbu, tak i přesto my klientům ten nájem garantujeme. Super. Já vám moc krát děkuji za váš čas, že jste přišla do Newsgateu a moc děkujeme. Já moc děkuji za pozvání a přeju hezký den. Paní ředitelka Bydly finance, paní Martina Malečková-Pařízková.